Já jezdím prostě takhle. Jedeš, dětku? To není dobrá otázka. Trojku. Já si myslím, že jsem dobrý řidič. Až to chcíplo, musíme to nastartovat. No, když vy mě pořád rozpilujete, no. Ale musíte říct, že neblikám. Já jsem jel trošku nezodpovědně, auto se roztočilo, já vyřezuju i automat. No, důchodce za volantem, to je vždycky neštěstí. Ahoj, jsem rád, že jste se vrátili, jelikož dalším hostem Celebrit v autoškole je... Oldřich Navrátil. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Zeptám se vás, jste ten typ, co všude rád jezdí autem, nebo využíváte třeba hromadnou dopravu nebo vlaky? Já zásadně využívám hromadnou dopravu, protože strašně rád jezdím autem, ale autem jezdí po Praze, to je sebevražda. Takže auto píchnu vždycky tady dolů v pumpě a jezdím si jak pán, bez zácp. Jak je množný zácpa číslo? Bez zácpy. Od slova zácpa. Zác. Bez zácp. Jako žena bez ženy, bez žen, bez zácp. Bez zácp. Možná i bez zácep. Teď vás čeká na nečisto zkouška v autoškole s komisařem. Připomenete si, jaký to bylo dělat autoškolu? Já si to pamatuju velmi dobře, já už jezdím přes 40 let a zatím dobrý. Tak jo, držím palce. Tak, dobrý den. Dobrý den. Kam pojedeme? Ještě něco. Mě by se hodilo, kdybychom jeli na Petrský náměstí, protože tam dneska musím. Vím, můžu. No. Tahle, pozor, no. Pozor, tak schválně. Bajza. Dobře. Otec Bajza, bylo nás pět, je ten hlas, je to ono. Dobře. Vítejte, Oldřich Navrátil. Pavel Graňer, dobrý den, vítejte u mě. Ještě. Nádeníček. Emil, ty takový. Máš kukadla jak srdce. Emil, nádeníček, je to tak? Nebo ještě receptář? Receptář taky. No je toho, no, tak taky už nejsem kluk žádný. Konečně jste vybrali do pořadu teda někoho i malinko staršího, tady já se omlouvám, aby to bylo i pro ty starší, že vy jste... Jo. No, tak jako, starej. No ne, ano, tak jako, starej. Jak to mám říct, aspoň, že i ty starší uvidí, jak se dneska, i starší můžou dneska vidět, jak se dá jezdit. Dej mi tvoje otázky a tady mám otázky připravený. Pojedeme. Co holky, jak pojedou holky? Ne, oni tady počkají, my nevezeme s holkama vůbec. To vůbec, to ani náhodou. To je chyba, protože jsou pěkný. Jo. Primáte jít s námi, že jste pěkný. Jste nervózní? Ne. Tak jdeme na to. Tak a ty tady vyjedeme krásně. Zavřeme mu dveře předkem, to my umíme, že jo, úplně. Narodil se v roce 1952, můžu říct, to je jako moji rodiče. Ano. Úplně stejně, vy jste mlád jako můj tatínek a s maminkou zdravím své rodiče poprvé v životě, na to koukají taky na ten pořad. V Třebíči, vracíte se často do toho Třebíče? Velmi často. Velmi často. My tam máme chatu. Ano. A jezdíme na tu chatu, my tam vlastně žijeme. V Praze to mám jako na přespávání. Pojedeme na Homolku vpravo. Tam jednou skončíme všichni totiž, já už to vidím. To máte kousek. To je tady strategické místo. Je Homolka, za Homolkou v motele krematorium a je to vyřešený. Odběru se na volantu, jo, pěkně. Máme tam krásně, ano, doporučená střízení. Za 10 minut 3, no. Přesně tak, přesně. A teď si s vámi zkuste vzpomenout na to, když jste dělal autoškolu, jaký to bylo? No, bylo to úžasný, protože mě to platil Barandov. Já jsem potřeboval v jednom filmu jezdit, tak Barandov zaplatil autoškolu. Asi 1800 teda. Nemám automat, ano, děkuji. To nevím, ale to nevím, co to je teda, to za 10 minut. Protože já jezdím prostě takhle. A ještě jsem se nenaboural. Vy jezdíte jako řidič, jako já, tak jako všichni, ale musíme se vrátit zpátky, jak se má jezdit jako správně, jo, v těch autoškolách a je to. Jo. Teď to je vaše autoškola teda, takže kde to probíhalo a jak? Probíhalo to v Třebíči a probíhalo to... Třicítka, ano, že jsem... Ano. Nic. Dali mě testy, ty jsem měl hotový za 35 minut, tak jsem to udělal hrk-frk. Bylo to bez chyby, pak jsem si jel z kopce dolů na náměstí a jedeš, dětku? Tam se potkáváte, důchodci, no. A byl po autoškole? Trojku. Děkuju. Jaký máte auto, čím jezdíte, Oldo? My máme automat. Ano, to je vidět. No, automaty. Já mám taky automat, já miluji automaty, samozřejmě. No, tady jsme jako ten manuál, to je jasný, jo. Já si vás jako mladý kluk pamatuju, že jste hrál v té dívčí válce u toho Ringo Čecha. No. To bylo strašně krásný. A já si pamatuju, že bohužel bulváry to malinko jakoby psali, že je to do něčeho, sračky, takovéhle věci, ale mě se to hrozně líbilo. Jak vám bylo, když to oni tahle píšou, takovéhle věci a myslím, děláte ty... Já to vůbec nevnímám.
jdou vám spíš ty komické role, nebo takový ty vážné role toho, jak byl ten Bajza, Trojku? To není dobrá otázka, protože když je dobrý herec, tak musí umět zahrát všechno, komickou i tragickou roli. Je teda potřeba hrát v seriálech? No, pokud si chcete koupit automat, tak musíte hrát v seriálech. Bezvadně, a v jakém mám rád seriálu já, abych měl automat. To ne, že jsou třeba lidi, kteří jako vysvětně odmítají ten seriál nějakýho zase, že jako tam budou a tak dále. Chtějí být vidět ksichty, ale v seriále hrajou i dobří herci, protože já taky hraju v seriálech. Jo, podívat se, doplňková šipka není prioritní, jo, když by tam třeba něco do toho volným směru, tak je ještě, jo, jenom ta soustavit si barevního semaforu. To já ale vidím, jo, já vidím. Periferně, ano, to každý vidí periferně, ano, píšu, vidí periferně jako všichni. Trojku. Děkuji, máme tam trojku. Až to bude možný, otočte se nazpátek. Vraťme se tomu receptáři. Mně se na tom receptáři líbí, že jako z těch moderátů se potom stává takzvaně Béďa Trávníček. Jste Béďa Trávníček? Ne, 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 nejsem. Já dělám zahradu, to dělám a to mě baví, ale kutil nejsem. Kutil je moje žena, takže my se krásně doplňujeme. Vy nadáváte na ženu nebo ona na vás, že takový to harampádí, že každý takový ten kutil chce mít nějakou tu fajnovku z těch pořadů, co se vždycky někde objevuje, chce si to koupit, má pak toho plný sklady, garáže a všechno, to jste vy nebo manželka teda? To je manželka a já jí to rád koupím a nenadávám jí. Máte to hodně? Máme skoro všechno. Když se tahle budete otáčet, je to hezký ta tramvaj, ale vždycky se držete té levé strany, jo? Aby on taky mohl se otočit tahle kolem, jo, že netancujete kolem sebe, ale abyste se mohli, jo, držet tahle, jo, a na křižovatce se můžeme otočit, nemůžeme akorát na té řízení, co jsou třeba světla, policisté a tak dále. To si pamatuje dobře, ale držet se víc té levé strany. Dobrý. Jaký jste řidič? Já si myslím, že jsem dobrý řidič. Bojí se s váma lidi jezdit nebo ne? No, se mnou se bojí akorát moje žena, ta furt. Trojku. Jo, cíká, jo, jo, furt to brzdí rukou. Jo, to jsou ty. Jsem říkal, nedělej to, kurva, nedělej to. Trojku. A řídí víc žena nebo vy? My máme každé jedno, takže my. Od té doby, ať nemáte syčení, jo? Jo. Kdo je podle vás lepší řidič, ona nebo vy? No, jednoznačně já. Jo, takhle, takže až to uvidí. Překážka, směrovka doleva, levý zrcátko, směrovka doprava, pravý zrcátko, že? Co by se rozjela? Je to tak? Za co nejvíc dostáváte pokuty třeba? Flaster je za rychlost. Někdy v té obci, prostě to místo 50, jedu 70, no tak to. Odo, váš obličej, pomáhá vám to, když vás chytnou policajti a teď něco řešíte, tak to máte jako, je, to je pan Navrátil, v pohodě. Pomůže vám to od pokut? Pořád blikáme, jo. Já jsem to ten rozhovor, že jo. Budeme mít němej film. Jedničku, Ježíši Kriste. Až to chcíplo, musíme to nastartovat, to nic neděje. Jo, ono to naskončilo samo, bezvadně. To je jak, tady, to je jako start-stop systém, tady Olda udělal úplně nádherný, takže jo. Bum zprava, ano. Jo. No, když vy mě pořád rozpilujete. Tak. No to je, o tom je ten pořád, přesně tak. Taky toho děláte spoustu správně, to jo, ale tak jsou dobře. Tady nějaké věci, počkáme si pak na vyhodnocení. Co byste chtěl vzkázat řidičům, co vám nejvíc vadí na té vozovce, aby nedělali? No doslova nasrat mě dovede, když prostě jedu 130, jede nákladák, za ním jede osobák a ten osobák se zařadí přede mě, ale jede tím páprdovským tempem, no. Takže musím zabrzdit, jo? Jo, já jsem rád, že brzdíme. Tak to mě dovede fakt nasrat. Je opravdu u zimních pneumatik tak důležitý minimální vzorek 4 mm? Vyhláška mluví jasně, na všech kolech u osobáků by měl být vzorek minimálně 4 mm, což není daný jenom kvůli vyhlášce, ale také kvůli tomu, aby pneumatiky a tím pádem vozidlo správně fungovalo nejenom na ledu nebo sněhu, ale také pro správný odvod břečky. Vy jste náruživý kuchař. Vaříte vy nebo manželka spíš doma? Já vařím, ale ne, že by manželka neuměla, ona vaří výborně, ale já prostě vařím tak rád, že a ona se toho ráda vzdá. Tak. Ženský jenom prostě podle toho, jak přesně ta kuchařka, ale chlapi dokážu jako dodat to svoje, ještě takový to a dám tam víc tohodle, ano, takový ten šmrnc a tak. Milujete pořádek? Máte doma fakt tak srovnaný? I na chatě, jo. A všude? Jo. Když k nám přijdou, jako k mému tátovi přijdu jakoby vnoučata, tak potom ještě týden rozdechává, ten nepořádek a tak dále. Jak je to u vás? No, to
To... Můžeme vám zelené. To se musíte nastavit. A do pravýho vždycky, jo? To se musíte nastavit dvojku. Tak, dvojku. Že když vím, že přijedou, tak prostě se obrním a přežiju to. Tak, třicítka, že jo? Bezvadně, ano, další třicítka. Děkuji. To jsou ty rychlosti. To jsou ty pokuty. To jsou rychlosti, je to tak. A dvojka. Dvojka, nemám automat. Jo, chodec tady, pardon, nezlete se, my jedeme. A já na vás budu hodnej, dáme to, ale dáme to pozadu, jo, za to modrý auto tady, jo. A za to modrý? Jasně, jo, a pozadu. A tady jde zamáčknu ta velká ničby. Ano, ano. Prostě nezapomínat manuál. To je pohoda. Nezapomíná, no. Ale... A kdy jste naposledy s manuálem? No, to nevím, to už je teda hodně dlouho, hodně let. Jo, doleva jsme se moc nepodívali, kde tam něco jelo, jo. Je, je. Chodníček. Nadáme ještě jednou, jo? Pomalinku. Ani se neděje. Tak na podruhý Olda navrátil. Zde. Ještě by to chtěl jednou. Tak ještě na potřetí. Do třetí ze všeho novýho. Bezvadně, bezvadně. Super. Jo, krása. Jsme trošičku dál. Nevadí, ale klidně nechat malinko víc místa, ať tam jsme nalepený, ať můžeme potom manipulovat. Otázka číslo 1. Značka K+R označuje za A parkoviště, kde je dovoleno zastavení a stání, za B záchytné parkoviště, ze kterého lze pokračovat v jízdě MHD, nebo za C parkoviště, na kterém lze zastavit za účelem vystoupení a nastoupení osob. To třetí. Přesně tak. Jenom kiss and ride, ano, zastavit ano. A jet pryč. Jste řidičem vozidla z výhledu, ano. V jakém pořadí projedou vozidla křižovatkou? Křižovatkou. Já pojedu první, červený pojede druhý a modrý pojede třetí. Neblikáte. Neblikám, no neblikáte. To je ale důležité říct. Když neblikám, tak samozřejmě červený, já a modrý pak už je to. Správně. To ale musíte říct, že neblikám. No to by tady svítilo, že blikáte. No ne, tak, protože tady vidím hlavní, tak dobře. No. Svítí-li na železničním přejezdu bílé přerušované světlo, smí řidič jet 50 metrů před přejezdem a při jeho přejíždění rychlostí nejvýše 30, 40 nebo 50? 30. 50. Já jezdím 30. Ono je to lepší. To je ale, to není žádná chyba. Já bych tady na obranu Oldy. Zkuste si někdy, přátelé, někdo přejet železniční přejezd 50 v České republice. Přeji hodně úspěchu vám všem. Já jsem jel, a to není tak dlouho, jel jsem a přede mnou Rakušák. A měl to tak rozšvíhaný a teď byl železniční přejezd. Ten to přešvihl prostě, já nevím, 80. A pak jsem ho viděl, zastavil a takhle jenom kouřil. Co? Mám, ale ne. Ježišmarja, to je odhad. Přece vám nezničím auto. No to doufám. Oldo, když receptář vidím, tak trvá hodinu. Jak to dlouho natáčíte? Třeba den, týden? Celý den. Celý den. Když jedete na natáčení a tak sám řídíte, nebo vás vozej? Je, spojka, máme automat. A jo? Je. No, že to tady. Vozej mě. Učíte se i texty v autě někdy? Ne. Stalo se vám někdy, že jste hrál divadle a zapomněl jste text? Kdyby tady seděl jakýkoliv herec a řekl, že se mu to nestalo, rovně, že to řekl. Se mu to nestalo, tak kecá, to se stane každému. I Zdeňkovi Štěpánkovi by se to určitě se máme to určitě zelenou, stalo. Můžeme je. Dokážete si vzpomenout, kdy se vám to třeba naposledy stalo a jak jste z toho vybruslil? No já to dělám vždycky hodně sobecky, protože když mám tu tmu, tak řeknu, a to je tak všechno, co vám k tomu můžu říct. A oni už vědí. Nevyřazujeme, že jo, a to je jedno. Jak to? No, protože vždycky ten žák to musí pod kontrolou toho motoru, že on se jako podřadí a má to pod kontrolou a až zastaví, tak potom vyřadí, jo, aby to auto nejelo takzvaně svévolně. Jo, z tohohle důvodu, no. Jaký auto máte? Hyundai je Tucsona a Hyundai je Bayona. A který, jedno má manželka, jedno máte vy. Ano. Ona má červený a vy máte černý třeba. Tak, ona má bílý a mám zelený. Měl jste někdy nějakou nehodu, pamatujete? Jednou jsem měl nehodu, to bylo nasněženo a já jsem měl trošku nezodpovědně. Nezodpovědně znamená co? No, že jsem měl rychle. Ano, takže upřesníme to přesně. Takhle bylo sněhu, auto se roztočilo, trošku se obouchalo osvodidla a jeli jsme dál. Bez toho, aniž by se něco stalo, nicméně auto bylo omačkané. Ale pánbu byl nad náma, protože by tam měl kamion, tak no už jsme tady dneska spolu nejeli.
nevyřazovat. A jo, nevyřazovat, no to já dělám. Já vyřazuju i automat. Tam to jak plachtí samo, ne, dokonce to umí, nebo tam nebodávat ten N-ko a pak tam se vrazíte to D-čko. Ježíši Kriste. A co? To ničím? No, trpí ta převodovka hodně při té velké rychlosti. Jo, když to jako jdete z kopce dolů. Je to tady delehoučko. No, ano, tam to jde krásně, tomu rozumím. Já jsem měl spíš strach z toho, protože já nejsem žádný moderátor, z toho receptáře. Tady byl normálně učitel, mladý učitel ze žákyní a asi miloval prostě. Jediný, na co jsem se díval, bylo nás pět. Byl jsem nezodpovědnej a styděl jsem se. A stydím se doteď. Chtěl bych si zahrát s Gabénem, ale to už, jasně. To už nepůjde. No. Donutil na vás řval? V duchu jsem si říkal, vy nestojíte o mý kvalitní herecky to, no tak to běžte do prdele. Jak byste se hodnotil? Nejdřív vy. Já bych se hodnotil dobře. Vždycky se člověk něco nového naučí, tak prostě nebudu už vyřazovat. Nebudu, jo. To mě nadává i moje žena, i můj kamarád, který vlastně autobazar a rozumí tomu. Říkám, nevyřazuj to. Ale já, když to tak vyřadím, teď mě to ukazuje, jak to málo žere, tak vždycky jedu tak jako zadarmo. Jo, zadarmo, ano. My tady Smrsal má peněz dost, on nás tady platí, takže my si můžeme dovolit to turovat úplně krásně to auto tady. Oldo, kolikrát já slyším takový to, je důchodce za volantem a tak dále. Co si myslíte o tom důchodce za volantem, ten děda v klobouku a tak, teda tím pádem? No důchodce za volantem, to je vždycky neštěstí. Jo? Já to mám tady. Nevěděl jsem, jak to mám prostě říct tak, ale děkuji, že neštěstí dneska přišlo k nám do auta. Protože já, když vidím dětka v klobouku, jak si to tak poprcává 60-70, kde se může jet 130, tak... To je prostě neštěstí. Olda není děda v klobouku, Olda je děda v čepici. Čepici, ano. Přesně tak. Ale každopádně k hodnocení. Jako žák v autoškole byste neprospěl. Já vím, že teď to může znít jako trošku divně, ale na 30-30 se musí jezdit, nevyřazuje se, blinkery jsou překážky a tak dále. Bylo tam spousta malých chyb, které potom dají jednu velkou. Ale na druhou stranu, nebál jsem se s váma až na ten jeden moment, kdy tam byl ten nakladák a to auto, jak jsme tam prožítali, to už jsem se malinko porosil, ale to je voda. Prostě, mám to voda. Jinak děkuju moc a jste fakt největší frajer, že se do tohle pořadu šel, ale neprospěl. Už desítky hostů se staly celebritami v autoškole. Pusťte si další díl a bavte se. Ahoj.